Vážení občané, politikou současné Evropské unie je migrace, islám a dovážení nekvalitních potravin a zboží do České republiky. Hnutí SPD je součástí Evropského bloku vlasteneckých stran, které mají v programu vrátit rozhodování zpět národním státům. Žít se dá dobře i bez nařízení Bruselu. Pojďte prosím k volbám. Kdo zůstane doma, volí současnou politiku Evropské unie. Česká republika na prvním místě.